Honzo Nedvěda a firmu Initio znám už asi víc než rok. Poprvé jsem si ji všiml na YouTube, na nějakém videjku, a jak jsem je postupně začal sledovat víc a víc, protože ze dvou důvodů asi ty videjka byly jednak čím dál užitečnější, kluci se snaží. A pak tam byla ještě jedna věc, ale to řeknu až nakonec. A tak jsme se ve firmě postupně byli takhle ohřívaní jako zákazníci a nakonec jsme někdy na podzim loňského roku dospěli k závěru, že s firmou Initio navážeme spolupráci, že nám pomůže v naší malé poradenské firmě s internetovým marketingem. Domluvili jsme všechny věci, byli jsme těsně před podpisem smlouvy. A v tu chvíli udělal Honza Nedvěd chybu, protože zveřejnil svůj Initio akademii. A já jsem teď měl na stole dvě nabídky. Jedna byla na takovou tu hlubší spolupráci, která by byla zaměřena na naší firmu, kdyby nám Initio chytila nějaký ryby, získala nám nějaký zákazníky. A nebo jsem si mohl koupit Initio akademii, která by mě ty ryby naučila chytat. A rozdíl by ještě v tom, že ta cena byla asi tak čtvrtinová proti té původní ceně. Takže nebylo o čem přemýšlet, já se rád učím nové věci a samozřejmě i rád šetřím peníze, takže jsme koupili do firmy Initio akademii a určitě jsme neudělali chybu. Je to vlastně už asi skoro půl roku. A dá se říct, že jsme ten jejich koncept Initia okopírovali, protože i my děláme vzdělávací projekt a založili jsme ho na stejné platformě Teachable a v podstatě děláme ty věci velmi podobným způsobem jako Initio, ale takový ty technické záležitosti, se kterými jsme si absolutně nevěděli rady, tak ty jsou právě v Initio Academy. Já ji mám teda osobně projítou od začátku do konce, všechny nastavení, ať už je to Facebook, Google Ads, další a další věci, ale i takový ty nadstavby nad tím, jak přemýšlet jako podnikatel, co vydělává, co nevydělává, je tam spousta takových aha momentů, které mi pomohly. Já bych to asi přirovnal k tomu, že za ty roky jsme se ve firmě nechali trošku ujet vlak toho internetového marketingu, ono se to vyvíjí hrozně rychle. A ta Initio akademie to je taková drezína, na kterou jsme nasedli a ten vlak, ten rychlík jsme začali mílovými skoky dohánět, protože to je opravdu akademie, která je nabitá s spoustou informací, které jsem nikde předtím ani náhodou neviděl u někoho jiného. Takže za mě veliký like a na závěr ještě tu jednu věc, kterou jsem slíbil, že řeknu, proč jsem vlastně s Honzou Nedvědem, proč jsme s Honzou Nedvědem a s Iniciem navázali spolupráci. Honza je takový normální člověk. Prostě žádný hraní, je sám sebou, na těch videích vystupuje úplně přirozeně a to se mi na rozdíl od mnoha jiných internetových marketérů, který jsem sledoval, ještě občas sleduju, na něm hodně líbilo. A to byl taky důvod, proč jsme nakonec Initio Academy koupili. Tak pokud přemýšlíte, jestli ano nebo ne, tak a chcete se učit, to je důležitý, musíte se chtít učit, tak si určitě Initio Academy pořiďte, dokud je ještě relativně levná.